Zdravím vás všechny při dnešním online programu při vysílání z výstavy Šťávy soli Pavla Trnky a Marie Ladrový. Zdravím Pavla a zdravím Marii. Ahoj. Čau. A pokusím se vám je představit. A Marie Ladrová se již mnoho let vlastně zabývá podhoubím, přišly teďka vlastně anotace, které tam jsou, a podhoubím vlastním, ale tím, co je pod povrchem země a věcí, které ji přitahují. Výsadní technikou umělkyně je akvarel, jehož technologii a výrazové možnosti rozvíjí osobitou cestou. Výrobou vlastních barev, netradiční formáty, analytické studie i abstraktní kompozice. Velkoformátové akvarely jsou volně inspirované plenérovými studiemi konkrétních krajin či plodnic hub nebo vlastními sny. Abstraktní varianty souvisejí s hlubokou mytologií a fascinací světem pod povrchem. Oproti tomu Pavel Trnka má svůj medailonek takový víc oficiální. A Pavel Trnka se narodil 6. února 1981 v Plzni a pracuje v Praze. Středem jeho zájmu je kresba, malba, grafika a ilustrace. Od roku 2008 působil jako odborný asistent pro kresbu a malbu na Ústavu umění a designu, nyní Fakultě designu a umění Ladislava Sutnara a Západočeské univerzity v Plzni, kde v současnosti samostatně vyučuje kresbu, malbu a ilustraci. V roce 2012 založil časopis komiksu, ilustrace a kresby Caves s cílem upozornit na kvalitní tvorbu českých a evropských autorů. V poslední době se středem jeho zájmu stala velkoformátová uhlová kresba se zaměřením na různé podoby krajiny. A vy vlastně na výstavě v galerii The White Room oba dva společně představujete sérii kreseb a maleb, které se doplňují svým kontrastem a zároveň spolu hovoří podobným jazykem ve světě šťáv a solí, rostlin a země, stromů a hub. A teď už nebudu mluvit, teď už se budu jenom ptát. A vy dva společně tvoříte již nějakou dobu umělecké duo. Vystavujete spolu, konzultujete spolu, jak vlastně přesně ta vaše spolupráce a přemýšlení nad těma výstavama probíhá a jak začala? No tak my jsme v roce 2018 měli společnou výstavu ve studiu Bubec u Čestmíra Sušky a od té doby si myslím, že se naše tvorba ještě více přiblížila tematicky. No a to bylo přece jinak. To bylo tak, že my jsme se vlastně potkali na Kolben Open, ale vlastně jsme se nepotkali osobně, ale mně se líbily vlastně Pavlovo kresby a Pavlovi se líbily moje obrazy. A pak nás seznámil Vladimír Merta. To si přesně pamatuju. To je pravda. Jo, a pak jsme měli tu výstavu a vlastně Vladimír nám kurátoroval. Přesně tak. A vlastně od té doby máme Vladimíra. My jsme vlastně tři, my máme vlastně ještě toho Vladimíra jako toho kurátora. Takže jste vlastně ne duo, ale trio. Tak a vaše výstava se jmenuje Šťávy soli, což vychází z technologií, jimiž pracujete. Můžete rozvíst vztah té vaší technologie a názvu té výstavy? Čím vlastně jsou ty technologie specifické? No tak já experimentuju poslední dobou s různými anorganickými materiály. A vlastně ten úhel doplňuji o barevné akcenty rzy a měděnky. A vlastně důležitou součástí toho procesu je sůl, která urychluje proces té oxidační reakce. Takže vlastně v solné lázni nechávám působit rezavé předměty, které na papíře zanechávají otisk. A vlastně z té šťávy vlastně soli je ten název taky. Ale i Marijiny vlastně barvila. No a já zase to dělám jinak. Já to dělám tak, že si sbírám různé rostliny a stromy a teda větve a houby a různé věci a vařím je a vyrábím si z nich vlastně takový šťávy, takový barviva, se kterými pak maluju ty obrazy. My jsme vlastně u toho názvu taky trošku vycházeli z alchymie, protože vlastně latinsky tenhle název zní Salis Succus, což byl název výstavy v Bubci. A teď jsme tenhle název použili v češtině, protože nám to přijde takový trošku přijatelnější a srozumitelnější pro diváky. A vlastně hodně to souvisí s alchymií, že Pavel se vlastně pohybuje hodně na té úrovni těch
nerostů vlastně a solí a já se pohybuju na té úrovni těch rostlin, živočichů a hub. Takže je to vlastně taková živá a neživá příroda. Přesně tak, je to takový vlastně kontrast, protiklad, ale zároveň, jak to tak s protikladama bývá, je to vlastně hodně spojený. A můžu se zeptat, vy jste jako teď se trošku dotkli toho, jak vlastně vznikají ty konkrétní barvy a můžete třeba popsat jako každý zvlášť, jako jak který děláte třeba zelenou, nebo kterých barev jste schopný jako dosáhnout, nebo jak vlastně jako působí ten proces, protože všichni víme, že když jako člověk používá průmyslové barvičky, tak přijde do ateliéru, asi si nějakou barvičku vymáčkne na nějakou paletu a začne malovat. A mě by vlastně zajímalo, jak je to vlastně s tou volbou barev, nakolik vás vlastně ty technologie, který používáte, tak nakolik vás to jakoby limituje. A jestli vlastně ta volba té barvy předchází tomu procesu, nebo naopak? No tak, co se týče mě, tak já vlastně především pracuji s odstínami šedých. Využívám ten úhel, kdy ho roztírám po papíře a vlastně z něj dostávám nějakou určitou škálu černobílou. A jak jsem pak začal vlastně experimentovat víc s tou rzí a měděnkou, tak jsem z té rzy dostal ten akcent vlastně barevný a měď vlastně to je ta zelenomodrá. Jsi schopnej dostřílit ještě nějakých jiných barviček, nebo máš vlastně jenom tyhle, že? Mám tu škálu dost omezenou, ale je pravda, že třeba záleží, jak ta rese nechá dlouho v té vodě působit. A že tam ta škála je od takové vlastně téměř žluté až po takovou jako tmavě červenou, až do hněda. Takže vlastně, ale jsou to zemité barvy, nejsou to žádné výrazné vlastně tóny. A teď jak to vlastně jako probíhá? Že ty přijdeš do ateliéru a co vlastně teďka proběhne? Chceš jít pracovat? No jasně, tak já tam mám teďkon takovou káď vlastně, kde nechávám prostě vodu ze solí, a nechávám tam působit ten rezavý předmět na papíře a vlastně postupně, jak ta voda vysychá, tak tam prostě se otiskává ten předmět, ale vlastně už se i dostává do té vody ta rez, takže se to hodně jakoby, taková jako lazura de facto tam vzniká. Se rozpí vlastně do toho papíru postupně. No. A hlavně u Pavla v ateliéru, tam je to skvělý, tam se chodí po těch obrazech a všude je jenom ta černá, ten černý uhel, je to tam celý zauhlovaný a celý je to tam černý. Jo, je to tam jak v dole, no. Je to tam skvělý, já to vím. A já jsem se ještě chtěla zeptat na jednu věc. A teď, jak to probíhá, že? Ty vlastně jako tam kombinuješ dvě technologie, což je ta klasická uhlokresba s tady tím vlastně s tou postupnou koruzí. A teď, co jde dřív, jestli jako ty najdeš nějaký předmět, který jako chceš korodovat a chceš obtiskávat a s tím začneš, nebo napřed začneš kreslit, jako jak vlastně jsou si tyhle ty dvě technologie, jak moc se vlastně jakoby prolínají, jak moc jedna vlastně podmiňuje druhou. Jo, no tak já vlastně spíše nejdříve nechávám ten materiál, tu res nebo měděnku, ať se tam vytváří, co chce, prostě nechávám to nějakému procesu vlastně a až později tam do toho lehce zasahuji uhlem, ale pravda, že to nechce moc, že to chce opravdu jenom tam něco zvýraznit, něco zpřesnit, napovědět, ale spíše ty věci, které tvořím tou rzí, měděnkou, ale i uhlem a tuží, nechám tam rozpět i tuž, tak to nechávám spíš náhodě. Jo, a vlastně konkrétní kresba tam v tom jsem zjistil moc jako nefunguje prostě. To se nechávám až na ty čistě úhlové věci, které jsou i na té výstavě, poslední této výstavě, jsou vlastně realistický poměrně. Když se zeptám Marie, jak tato má, když jde a chce začít malovat, tak předpokládám, že nějak jako celý rok postupně sbíráš to, co vlastně může barvit. Já už to mám docela vychytaný, jakože já už vím, který barvy používám. Já třeba například zelenou vůbec nepoužívám, protože zelenou barvu nemám ráda jako na obrazech vůbec. Takže když se tam nějak vyskytne, tak je to většinou tím, že se spojí modrá se žlutou náhodou, ale vlastně zelenou třeba nepoužívám. A já už mám takový osvědčený svoje barvy, které mám ráda, většinou se pohybuju hodně v těch škálách šedý, modrý a hnědý barvy a občas používám výraznou červenou a žlutou.
A já vlastně to malování obrazů, to už je pro mě taková třešnička na dortu, jako vzhledem k tomu, že dělám akvarel, tak to je většinou obraz, který vzniká v hlavě a pak se vlastně strašně rychle udělá na ten papír. Samozřejmě, že někdy na tom pracuji i díl, třeba, já nevím, třeba měsíc jako na jenom obraze, ale to už se potom týká jenom nějakých jako dodělávek vlastně. Vždycky ten obraz vyprdnu hrozně jakoby rychle najednou a pro mě vlastně v té malbě převážná část je ta příprava těch barev, to znamená to právě pod tím povrchem, to, co jakoby není vidět. To znamená, že ta příprava těch barev a to sbírání těch rostlin a to učení se, že to, ono to není jenom o tom, že člověk sebere rostlinu a udělá z ní barvu, ale pak ještě musí vědět, jak to zařídit, aby ta barva byla třeba světlostálá, nebo jak to zařídit, aby ta barva měla nějaký přesný odstín, který člověk chce. To už potom je taková trošku alchymie, který já se vlastně věnuju úplně nejradši. A můžu se zeptat, který rostliny z těch, který používáš, máš nejradši a proč? No tak úplně všechny, proto je používám. Ono, jako ty barvy se dají získat z různých věcí, já teda pořád ještě jako experimentuju, používám vlastně znalosti barvířů látek, takže vlastně většinou si čtu nebo mám nějaké knihy, kde získávám nebo zjišťuju, jak se dřív postupovalo. Mám hodně ráda černý bez, ten používám vlastně hodně, protože z toho dokážu získat různý škály modrý až tmavě zeleno-modrý až šedý barvy. Pak hodně miluju ořech, ten používám vlastně snad asi úplně nejčastěji. Ořechové šlupky, ořechové listy a ořechová kůra, ze který získávám hnědou barvu. No a pak teďko jsem začala v posledních letech používat trošku tu červenou karmín, kterou si teda vyrábím z brouků, který u nás nežijou, takže si je občas kupuju, i když jsem byla už kdysi na Tenerife, tak jsem se nazbírala a převezla tajně do Čech a vyrobila jsem si ten karmín sama. A pak používám šafrán, který občas si sama nazbírám a občas ho dostávám od prodejců koření, když vyčpí šafrán, oni ho nemůžou prodávat dlouho, tak když vyčpí šafrán, tak já ho dostanu hodník zadarmo a dělám si z něj žlutou barvu. A co vlastně je na těch vašich obrazech? Dá se to nějak jako jednoduše tematicky shrnout? A zároveň bych se chtěla zeptat, jestli je nějaký jako důvod pro vás, proč zpracováváte zrovna ty témata, který zpracováváte? No tak já už se další dobou zabývám tématem krajin, ale nebyly to nikdy u mě konkrétní krajiny. Vždycky jsem pracoval spíš s imaginací, s nějakou fantazií a často taky pro mě bylo inspirativní, nebo je doteď, čínské malířství, klasické, především sungského období, který mám hodně rád. No ale poslední dobou si asi tak půl roku si skicuju stromy různě tady v okolí Prahy a snažím se studovat jejich vlastně složitou strukturu větví, která vytváří úžasné, bohaté kresby. A teď ještě vlastně úplně nejčerstvěji se věnuju kresbám vrb, který jsem objevil kousek, kde bydlím v Drahaňském údolí. Jsou fascinujícími svými bizarními tvary, jsou opravdu nádherné. A vlastně ty prezentuji teda na této výstavě. Vždycky vytvářím skici přímo prostě v plenéru a podle těch skic tak jako volně vytvářím ty velké úhlové kresby. No. Ta krajina teď momentálně, teď prostě se chystám opravdu pracovat na té konkrétní krajině. Ne něco imaginárního, něco vymyšleného, ale konkrétní, protože to tvarosloví je neuvěřitelné a inspirativní. Děkuji. No já to mám vlastně dost podobně. Já vlastně taky se hodně inspiruji čínskou klasickou tušovou malbou. A vzhledem k tomu, že mám už několik let, se snažím vždycky celý léto být víc venku než uvnitř, tak se pohybuju hlavně venku, hodně spím venku pod čirákem a chodím po Čechách nebo jezdím na kole a maluju, co vidím, takže českou krajinu. Mě to nějak jako vlastně uklidňuje, no já to vlastně maluju, protože to vlastně fakt studuju, jakože, že vlastně mě baví se na tu krajinu dívat
dlouho a když ji člověk maluje, tak vlastně se na ní dívá hodně dlouho a ještě vlastně se s ní nějak tak zbližuje víc, mně přijde. No a pak vlastně to je jedno z těch mých témat, který zrovna na té výstavě moc není, ale já vlastně potom v zimě hodně pracuju v ateliéru. Možná by se i dalo říct, že vlastně trošku ty zkušenosti z té malby, ty krajiny převádím do nějaký abstrakce, ale vlastně ne jako převádím, ale vlastně spíš pracuji s nějakýma dojmama, no, a používám vlastně tu technologii, kterou používám, tak používám jako vlastně jenom na ty dojmy, že to jsou hodně často nějaký abstraktní dojmy, ne teda přesně jenom z krajiny, ale z všeho, co se děje okolo. A pak ještě dalším mým tématem jsou houby, protože já miluju houby, baví mě se o nich cokoliv jako číst a jíst je a hodně sbírám, připravuju z nich různé věci. Teď zrovna v karanténě šiju čepici z choroše, trůnatce kopytovitýho a ještě další různé věci. A houby, to je prostě pro mě svět, který mám vlastně nejvíc úplně ráda tady na světě. Takže je maluju, no, portrétuju vlastně ty houby, to je takový vlastně, a taky vlastně to dělám proto, že je chci vlastně prostudovat, no, a podle mě, když chce člověk něco prostudovat, tak nejlepší je si to namalovat, no, nebo respektive to je jakoby ta moje cesta, jako studování toho, co mě obklopuje. Já bych ještě možná jenom dodal, že vlastně se nám tam právě propojuje na té výstavě, nebo je propojená i tím, že já teda jsem začal kreslit ty stromy, Marie, ta pokračuje ve svých houbách a ty stromy, že nějakým způsobem s těmi houbami žijí v symbioze kolikrát, takže tak i tak se myslím, že se to jako hodně propojilo prostě tematicky. No to jo, vlastně Pavel dělá, to je zajímavý, že Pavel vlastně dělá to, co je nad tou zemí, ale zároveň vlastně i zpracovává to podhoubí a já vlastně no. Taky. A akorát, že to vlastně trošku vypadá jinak, ale zároveň vlastně děláme úplně to samý. A byl to vlastně jako záměr, nebo vám to vlastně docházelo až třeba v průběhu, ta metafora toho, my to tak nad podhoubí. Nějak řešíme, no. Aha. My se nad tím spolu vlastně domlouváme, jakože to vlastně, že vlastně jsme, ne, že jsme i řešili, Pavle, jako no, by to ne. Téma. Určitě tak Marie mi nakazila tématem hub a já jsem se k tomu dostal přes ty houby ke stromům, který mě teď prostě fakt začal fascinovat. Jsou to úžasné bytosti, stejně jako ty houby a tak nějak... Oni ty houby jsou fakt hodně nakažlivý, no, to je pravda. No opravdu, jako oni i tak mezi sebou se nakažujou, že jo, on to prostě já vždycky někde jako někomu dám nějakou houbu a ty lidi začnou fakt... jakoby být nakažený těma houbama, začnou je hledat, jako vlastně je to až trošku nebezpečný, no. Je to fakt, si myslím, že přesně tak, jak ty to říkáš, jako, že je to o tom vztahu s těma houbama, nebo i s tím lesem, i s tím stromem. Vlastně to, jako říkáte, strašně krásně. A, takže za to děkuju. Ale vy jste první výstava, která se odehrává v novém prostoru The White Room. A vlastně jste to krásně reflektovali v tom textu k té výstavě. Já bych se chtěla zeptat, jak se vám pro ten prostor pracoval? V čem to bylo vlastně jiný než jindy? No za mě já musím říct, že prostě já, co se týče instalačních věcí, tak to rád nechávám na kurátorovi. A v tomhle případě si myslím, že nám opět hodně pomohl Vladimír, který prostě tu instalaci vymyslel celou. Já do tohohle se snažím moc nezasahovat. Mm-hmm. Tak já se do toho většinou zasahuju, ale tentokrát jsem taky jakoby uznala to, že ten Vladimír to vymyslel jakoby dobře a my jsme byli trošku napřed zhrozený z toho prostoru lehce, protože na rozdíl od bývalého White Roomu tam se nedá úplně mluvit o té čistotě a v podstatě šlo o to ten prostor nějakým způsobem trošku rozbít, protože je obrovský a kachličkový a tak. A myslím, že nakonec se to povedlo docela pěkně, no. Že to vlastně tam nějak funguje, no. Že vlastně se tam spojila i lehce ta alchymie s tím, s tou bývalou kuchyní, že to je taková vlastně taková kuchyň prostě alchymistická. Přijde mi, že to je fajn, jako má to nějakého ducha to místo.
tak jsme se nějak pokusili ho nějak podpořit. Já si myslím, že se vám to totiž strašně povedlo, proto se na to ptám, protože mě se hrozně líbila jako ta věta, kterou byste měli v tom textu. Já ji teď přečtu, jestli můžu. A že Pavel svými kresbami konkrétních vrb zve k akvarelům Mariiných plodnic. Mariiny jemné abstraktní akvarely pokřikují na Pavlovi hutné, stabilní a zemité kresby. Prostorem zatíženým dávným provozem kuchařek a strojů vývařovny, vtištěním do zbylých dlaždiček se line jejich jemná a tichá píseň, která zve k poslechu. To se mi strašně líbilo. No, to napsala Marie, napsala to pěkně. Myslím, že vlastně se vám to tou instalací strašlivě jako podařilo jako vystihnout přesně tuhle tu věc. A možná, že s tím souvisí jakoby další otázka. A já bych se ráda zeptala, jak moc je důležitý pro vaší práci ticho a hudba. Vy vlastně píšete, jak ty plodnice pokřikujou na Pavla a já třeba Pavla vnímám a nějak si jako představuji, že jako možná k té svojí práci potřebuje ticho. Tak bych se chtěla zeptat, jak moc je důležitá jako hudba a ticho, protože zase o Marii vím, že hraje na těremin, hraje na spoustu dalších nástrojů, je hudebnice, zpěvačka, texty si sama píše. Tak bych ráda věděla, jak je to s tím zvukem a s tím tichem. Já mám samozřejmě hudbu strašně rád, ale je pravda, že při tvorbě nějaký jako nepotřebuju. A baví mě, když mi ta tvorba pohltí a vlastně bych tu hudbu asi nedokázal ani moc vnímat. Takže to ticho a taková jako prostě nějaká soustředěnost nebo jako prostě zaujetí pro tu tvorbu mi stačí. No, já to mám tak, že to já to mám jako jakdy, no. Že občas prostě si úplně oholím jako kombo a pustím si nějakou hudbu, jako strašně třeba i nahlas. A občas jako zase pracuju v tichosti. To nemám vlastně moc spojený tu hudbu s tím malováním. Spíš to mám fakt jakoby podle nálady, no. Jako nedokážu to říct, jako... Jak kdy? Ty vlastně velice často u svých výstav zároveň hraješ třeba při vernisáži nebo v rámci doprovodního programu, což vlastně se chystá i tady. Máme to naplánované v tuhle chvíli na 6. dubna, že počítáme vlastně s tím online koncertem. Mě by vlastně zajímalo, jestli jako právě tato část tý tvojí jako hudební tvorby a tý výtvarný, jestli to vnímáš nějak jakoby propojeně, jestli máš pocit, že se třeba jako navzájem tyhle polohy tě vlastně inspirují to, že se můžeš pohybovat v obou dvou jako vlastně umělkyně, jak hudební, tak výtvarná, anebo jestli si myslíš, že to je úplně jedno. No, jako není to vůbec jedno. Je to takový můj jako celoživotní rozpor a mám to jako spíš totálně oddělený. A mám to jakoby i tak, že vlastně já nemůžu dělat ty dvě věci moc jako dohromady. To znamená, že mám většinou jako vždycky období, kdy jenom hraju a skládám a pak mám období, kdy jenom maluju, ale nedá se to kombinovat, jako že bych třeba domalovala obraz a šla si zahrát. Takže jako mám vždycky takový jako dvě polohy a vždycky jako mi chvilku trvá, než se stanu jakoby tou muzikantkou a než začnu jakoby pracovat vlastně tady v tom médiu. A pak mi zase chvilku trvá, než zase přeskočím jakoby do toho výtvarného umění. Takže je to pro mě vlastně takový i hrozně těžký, no. Dávno už jsem si sama zakázala, že si nebudu hrát na svoji vernisáži. Občas se to stane a je to většinou šílený, protože pro mě je to úplně šílený jako energetický výboj. Že já jsem z toho potom třeba 2 dny úplně zničená, jako. Takže jako pro mě, já vlastně jsem celý život, tak to mám takový jako rozpolcený, no, že se cítím napůl jako muzikant a napůl jako výtvarný umělec a nevím vlastně, a ani už jako nemám tendenci, že bych si něco jako vybírala, prostě jsem se smířila s tím, že dělám tady ty dvě věci, ale jsou to takové dvě úplně jiné energie, úplně pracuju jako jiným způsobem, úplně ten mozek prostě jede na jiný vlně, když dělám to nebo to druhý. Teď se jenom zeptám každého z vás na jednu otázku, která se zase týká vašeho uměleckého vývoje. Já vím, že Pavel studoval ilustraci a grafický design na ZČU v Plzni
A u té ilustrace tam vlastně tak nějak podvědomně cítím předpoklad práce s menšími formáty a s nějakým způsobem odlišným druhem kresby, než který vlastně vidíme tady v téhle té výstavě. A kdy a jak vlastně pro tebe nastal obrat právě k těm velkoformátovým kresbám? A co tě vlastně vedlo k tomu začít experimentovat s tou technologií koroze? Jasně, no tak mým snem bylo vždycky ilustrovat, to byl můj sen, proto jsem to studoval. Ale nějakým způsobem jsem se prostě postupně dostal k té vlastně volné tvorbě. A samozřejmě v tom rozdíl, tak prostě ilustrace, řemeslo, tam se musí prostě dodržovat určitý věci. Ne, že by to nebyla svoboda, nebylo to tvůrčí, to jasný, ale tahle ta volná tvorba je trošku ještě, myslím, prostě svobodnější. No a já jsem si pamatuju, že jsem měl asi v roce 2010 první nějakou takovou jako výstavu v Plzni, tehdy ještě v univerzitní galerii, a tam mě prostě přiměl, pošťouchnul náš děkan Josef Mištera k tomu, abych tam vytvořil za týden nějaký velkoformátový kresby. A takže to vlastně byly takový jako první větší kresby, které jsem udělal, ale byly ještě čistě figurální. Až později jsem se dostal pod vlivem ostravského industriálu, jsem se dostal k těm takovým jako krajinám, industriálním právě, a postupně přecházeli. Ten industriál se rozpadal stále víc do krajiny, přírodní. No, takže, no. Jestli tam jako vlastně ten cyberpunk, nebo vlastně ta inspirace těma komiksama, to tam asi taky hrála ze začátku nějakou roli, tak? Jo, určitě. Pavel je strašný pankáč. No, ještě, úplně největší. Ne, tak jako ten komiks, já jsem jeden čas dělal, bavil mě, tak se tam určitě do toho promítnul. Navíc já jsem vždycky tíhnul k takové jako vyprávěcí ilustraci, kresbě, takže tam to vyprávění, ta ilustrace tam prostě jistý čas doznívala. Nebo taková ta ukecanost vlastně těch věcí a to literární. A jinak bych to jenom upřesnil, to je, fakt mě jako zajímá především čínská malba. Ta japonská z toho vycházela, že ta to převzala, ale ta čínská je pro mě zásadní. Ale úplně tam tu inspiraci tím japonským komiksem, tam úplně to není. No. To jo, ani... jo, jo. Takže vlastně tam jako přišel vlastně ostravský industriál, pak si přišel tady na Pragovku, našel si tady železný pláty a už to bylo, nebo ještě to bylo nějaký, ne? No, s tou Brzy to byla náhoda. Můj otec má autobazar, já jsem si tam prostě vzal jednou kotouč, teda brzdový destičky, a otisk jsem ho na plátno, a pak jsem si říkal, že to je fakt jenom takový efekt a chtěl jsem úplně od toho odejít. A pak jsem nějak zkoušel na takovou jako náhodou, vzniklo něco na papíře a u té doby jsem to začal nějak propojovat s tou uhlovou kresbou. Ale chce to fakt, není dobrý ten tu rez nechat jenom v tom efektu, aspoň pro mě ne. Je třeba to nějak prostě prohníst tím uhlem a tuží a nějak to propojit. No a tematicky to samozřejmě podložit, a tam já mám prostě, to už říkala Marie, tam mě zajímá fakt nějak to podhoubí, to podzemí, co se tam děje, a vlastně i ty kořeny těch stromů. Takže uhel teď patří tomu, co je nahoře, a ty kombinované techniky tomu prostě... A jak se to stalo, vlastně ten zájem o ty houby? A jestli se to stalo třeba v průběhu jako studií, školy, nebo kde se to vlastně stalo? No, já si myslím, že se to stalo v dětství. Já mám takovou houbařskou rodinu a můj děda s náma chodil hodně na houby a od malička mě ty houby bavily a od malička mě bavilo, že děda hledal takový houby, který normálně nikdo jiný moc nehledá. No, tak asi a... Já vlastně ani nevím, jako mně přijde, že ty houby mi to sami ukázaly, že jsem tak postupně začala hledat takový různý druhy a pak jsem se k tomu nějak dostala a začala jsem si o nich číst a začala jsem dostávat různé knihy o houbách a nějak tak postupem času jsem se nakazila těma houbama, že mě tak vlastně úplně pohltily. A pořád jde dál a dál, no. Pořád mě pohlcuju víc a víc a jednou ze mě bude houba.